Krásný den, přátelé. Po dlouhé době jsem se rozhodla natočit nějaký video ohledně bylinek a takových těch poznatků, které jako se týkají konkrétně teď podzimních věcí. Bylinek, plodů a tak dále. Já jsem si to radši napsala, protože víte, jak to je. Paměť. Ginkgo biloba a tak dále. Tak. Co se týká podzimních bylinek, neboli ještě těch pozdních letních bylinek, tak všem bych doporučila udělat si zásoby na zimu. Šalvěj. Šalvěj, to je dar z nebes samozřejmě, je antibakteriální, je výborná na zuby a dásně, když trpíte na parodontózu, máte hodně často záněty, takový ty váčky, co bolej, musí se jako vyvrtat ty zuby a teď to vytáhnout, strašný marast, tak na to určitě šalvěj. Kloktat, tinkturu na kapaci, prostě užívat neustále. Co se týká ale i šalvěje, tak je výborná na polypy v nose. Takže užívat šalvěj, pokud se vám tvořej, pokud máte váčky, jo, je to tato oblast je prostě úplně pro šalvěj, to je její prostě doména, to je úplně top, co existuje. Když třeba máte protézu zubní, jakože to mívají lidi, tak ty otlaky, jak jsou z té zubní protézy, tak vlastně pomůže na tohle ta šalvěj. Když se potíte, jste nervózní nebo jste jakoby přetížený tím stresem pracovním konkrétně, jo, tak to samý. Šalvěj vás sklidní, prostě dá vás do pohody a ještě vás jako pozdvihne trošičku. Pak je třeba pro maminky, který jako kojí, mají nadměrnou tvorbu mlíka, tak ta šalvěj to potlačuje, snižuje prostě tu tvorbu mlíka. Proto třeba maminky, který jakoby chtějí kojit hodně a chtějí hodně mlíka, tak nedoporučuju šalvěj. Pak když třeba máte slabou menstruaci, tak taky šalvěj na tohle to pomáhá, ale taky opatrně, jo? Protože když se to užívá moc, tak zase máte jí zase moc a musíte použít třeba jeřabinu nebo cokoliv jiného, abyste to zase trošku potlačili. Jo, ono to je všeho s mírou. Tak, když třeba máte špatný krevní oběh, tak doporučuji takovou jako libůstku a to je vlastně, nebo jste v rekonvalescenci vlastně ještě, tak si udělejte šalvějový víno. Stačí macerát, to je úplně jedno. Naložíte prostě do vína, třeba máte lahev, dáte tam tolik šalvěje a zbytek dolijete vínem, necháte macerovat 14 dní až 21 dní a pak to popíjíte po štamprličce každý den. Tak, to je takový hezký. Co teď je úplně jako aktuální, jsou listy ořešáku. Ořešák je prostě další dar z nebes, jo. Dřív tomu říkali bylinkáři maso přírody. Ono má fakt velký potenciál, tohle rostlina. Silně, ale opravdu silně čistí krev, má výborné účinky na kůži, jo, na ty ekzémy, když máte něco hnisavého, omrzliny, tak vlastně ono, když si to přiložíte, spařený ty listy a měníte to, nejlépe teplý prostě, nebo hnisavý kosti. Já nevím, já jsem to v životě nezažila, takže komu hnisají ty kosti, má tam fakt zlomeninu, která se blbě hojí, přikládat napařený a teplý tyhle ty obklady z listů ořešáku. A střídat to po celou noc prostě. Ono to pak jako vytáhne ten hnis a on vyteče. Jo? Zrovna na úvod tohohle videa to není úplně hezký, ale je to tak. Kdo máte slepice, narvěte si hromadu listí ořešáku a dejte jim to do kurníku. Čmelíci a různý takovýhle potvory prostě ty utečou, zmizej, prostě nebudou. Jo? Mám to vyzkoušený na našich slepicích a je to OK. Pak je tam ještě co, jo, samozřejmě ořešák, samozřejmě bělotoky, jo, snižuje hladinu cukru v krvi. Hele, bělotoky, cukr v krvi, jo. Bělotok je jakoby náběh na kvasinky. Je to velké množství cukru, pojídanýho prostě. Je tam to hodně, dobrý, dejte si ořešák, jo. Ořešák není jenom list, ořešák má ty plody. A ty plody jsou výborný, nejenom ty ořechy samotný, ale když budete používat ty skořápky a nejlépe ty vnitřky těch skořápek, tak ty jsou skvělý i pro děti. Na dýchací potíže, zahleněnost, prostě virózy, dělejte jim čaj tady z těch skořápek.
a i z těch vnitřků. Ty jsou úplně nejlepší, ty vnitřky. Vy dáte voříšek, dáte ho do cukroví, ale máte už ty vnitřky na ten čaj pro děti. Je hrozně dobrý, moc vám bude chutnat. Pak tady máme ještě to, že to čistí samozřejmě žaludek a střeva. Vy, co už mě znáte, tak víte, že vždycky, když se něco týká žaludku a kůže, tak to čistě navazuje do toho základního trojúhelníku a to jsou plíce. Takže vlastně, co je na kůži, je zároveň na žaludek a je to zároveň na plíce. A furt se to takhle točí. Jo? Když něco nemůžete vyřešit z těch 3, tak se zaměřte na to další. Když ani to další nepomůže, tak na to 3. A takhle to točte a uvidíte vlastně, kde máte ten zásadní problém. Jo? Dobrý, to si tak můžeme povědět příště. Tak. Snižuje krevní tlak, takže lidi, kteří mají nízký tlak, tak těm vlastně nedoporučuji, aby ořešák jakoby užívali. Tak. Špatné hojící se rány, to jsem říkala, vředy a odpozuje mouchy. Ještě k tomu, komu se hodně potí nohy, bez zjevné příčiny, jakože zrovna to je typ člověka, kterýmu se čistí tělo skrze plosky, tak vlastně, když si uděláte odvar teda, do lavoru a namáčíte si do tohohle z toho odvaru z těch ořechových listů nohy, tak to zabraňuje tomu pocení. Jo? Já se podívám, co tady mám dál. Jo. Teďkon vlastně je období kořenů a plodů. Vosy. Tak první, co bych řekla, plod. Plod hloch. Hloch teprve u nás dozrává, nicméně v nížinách už bude asi zralej, bude červenej. Vřele doporučuji hloch na cévy, na potíže s tlakem. Hloch je skvělej na cévní, ale opravdu cévní potíže. Užívejte hloch prostě. Kdo máte dispozice k tomu, třeba rodový nebo spíš genetický, kdo jste hodně ve stresu, kdo se blbě stravujete prostě tím, že si jako podporujete tu tvorbu těch cévních potíží, užívejte hloch. Permanentně, preventivně, furt užívejte hloch. Uvidíte, že se vám hned zlepší jakoby i ta nálada. Jo? Lidi, co mají potíže s cévama, tak jsou velmi často nervózní a zasmušilí. Je to právě proto, že ten průtok té životodárné energie krve prostě není úplně košer. Takže doporučuji hloch. Ten si naložíte normálně do alkoholu, necháte macerovat a máte tinkturu. Hloch samozřejmě můžete užívat i jako čaj, nebo ho jíst prostě syrovej, ale to byste ho museli sežrat asi půl kila najednou, jo. Takže jenom tak mezi náma doporučuji tinkturu. Další plod, který bych doporučila, abyste si jakoby na zimu nazbírali a nasušili, je jeřáb ptačí. Jeřabina je můj osobní strom, tudíž já jako ji úplně absolutně miluju. Na co je dobrý jeřáb? V prvé řadě v mytologii je zasvěcen bohu hromu. Jo, takže to je ten třesk prostě. To je to dunění, to probuzení, že mě probudil vlastně ze spánku třeba hrom. Jo? A to umí jeřabina. Ona vlastně startuje i imunitu. Hodně ji startuje. Má v sobě velké množství vitamínu C. Vlastně víc než citron, 2x tolik například. Jo? Takže určitě jeřáb ptačí si nazbírejte a nasušte. Pokud máte problémy se zácpou, tak ho jeste syrovej. Utrhněte, nacpěte se tím a máte jistotu, že se vyprázdníte. Budu slušná. Dělá se samozřejmě ještě z čerstvých jeřabin se dělá ocet. Ten je taky velmi prospěšný, protože má v sobě za prvý vitamíny a za druhý hodně stopových prvků a minerálů. Takže jeřabina, zase další zázrak. Na co je dobrá jeřabina, jakože sušená, tak je samozřejmě dobrá na chřipkový stavy, takový ty různý infekční nemoci typu chřipka, viróza, čehokoliv, prostě, jo, i právě ty střevní potíže, když je sušená, tak pomáhá střevnímu traktu. Když máte cévní onemocnění, tak to můžete zkombinovat vlastně s tím hlohem. Všimněte si té podobnosti toho plodu, jo. Hloch, jeřabina, jsou to hodně podobné plody a mají dost podobné účinky. Jo, nicméně, když ochutnáte jeřabinu a ochutnáte hloch, tak hloch je o ničem a jeřabina je taková jako lehce štiplavá. Je prostě plná vitamínu C, jo, takže je i kyselá. Není úplně dobrá na jídlo, teda mě to nechutná, ale je krásná, ale pomáhá to. Když máte parodontózu, jak jsem mluvila o té šelvi, tak tyhle podobné účinky má vlastně i jeřabina.
Já teda se přikláním víc k léčbě parodontózy šalvějí, ale kdo třeba šalvěj nemůže z nějakého prostě důvodu, tak doporučuji jeřabinu. Zmírňuje vlastně bolesti kloubu a údu, ale na to jsou ještě lepší bylinky. Je dobrá na dnu a odstraňuje únavu a písek z ledvin. Jo? Takový bonus jako u té jeřabiny je dobrý to, že si ji zase můžete dát jako macerát ve víně a popíjet. Jeřabinové víno. Jo? Takže si naložíte zase plody jeřabiny do vína, necháte to tam prostě, já nevím, 14 dní, měsíc a pak to popíjíte, což je pěkný. Tak, co se týká dalších, a teď začnu těma podzemníma, teda kořeny, tak to je kostival, má teď velkou sílu a oman. Kostival je samozřejmě výborný kosti, takže šlachy, klouby, kosti obecně, svalové potíže. To se týká ale samozřejmě i trávicího traktu. Ten trávicí trakt je vázaný třeba na potíže s páteří. Když vás bolí prostě tady v oblasti jakoby nad křížem páteř neboli záda, nemůžete se to. Zkuste se zamyslet, jestli vás náhodou nebolí, nemáte potíže se strávením, se střevním, jakoby s tou peristaltikou. Jo, ono to může úzce souviset a jestliže třeba vyřešíte tu peristaltiku, dejme tomu třeba jenom kostivalem, tak tu chvíli vás přestanou bolet záda. Jo, to jsou takové zvláštní souvislosti, ale funguje to. Tak. Kostival doporučuji samozřejmě ve formě tinktury, pokud je akutní problém, jakože výrony, takový ty vnější věci, tak napařit nebo jenom válečkem rozdělat ten list, trošku jeho narušit, aby ta šťáva z toho šla a přikládat, pořád dokola přikládat prostě ten list toho kostivalu. Nicméně teď na podzim má největší účinek vlastně ten kořen. Pak tady máme oman. Oman, o tom bych mohla mluvit hrozně dlouho, protože je strašně dobrý na kůži, je dobrý na ženský potíže, je to velmi dobrý uzemňovač, pozor nota, má schopnost uzemnit. Jako když jako děláte brambory, tak jste strašně spokojení, že jste zasadili brambory a víte, že vám vyrostou prostě plody, že budete mít úrodu na podzim. Tak takovýhle pocit vlastně způsobuje oman. Jinak oman je, ještě společně se saturejkou například, jsou skvělý proti parazitům. Ale jakože komplexně. Jo? Takže doporučuji na parazity, různý ty střevní sračky s prominutím, co tam lezou breberky a takovýhle, který tam nepatří. Dejte si saturujku a oman. Jo? Doporučuji zase tinkturu, protože já jsem přes ty tinktury. Tak, co tu máme dál? Nevím. Jo, pokud máte problémy s těmi polypy a s čichem celkově, tak hodně to dává najevo to tělo, že mu chybí zinek, vitamin E a Bčko, 3 konkrétně, a vápník. Zkuste si tohle doplňovat a když to ani do těch 21 dnů, kdy to budete užívat, nepomůže, tak je tam hlubší ten problém a můžete se zaměřit jakoby dál. Ne honem všechno užívat najednou, myslím jako tohle, co jsem vyjmenovala, ten zinek, Ečko, Bčko, vápník, tak to užívejte. Užívejte 21 dnů, ale už k tomu nic nepřidávejte, abyste ve skutečnosti zjistili, že ten problém je buď hlubší, anebo byl opravdu jenom nedostatek něčeho. Jo? Pokud je hlubší, tak už se zase musíte zaměřit dál. Teď zkuste při polypech, při vlastně potížích s tím čichem, tyhle ty vitamíny a minerály. Jo? Jinak, co nás čeká? Čeká nás víkend v říjnu v Kovářský, ten transformační seminář. Vlastně už se skoro naplnil, chybí mi tam pravděpodobně už jenom 2 místa, takže kdo byste ještě měl chuť a volalo vás to, tak se přihlašte na e-mail centrumvšehomír@email.cz. To uvidíte u mě na Facebooku úplně všude, takže to si tam najdete. Já mám v plánu, mám 2 plány. Jeden plán je online kurz, který jsem minule zrušila, protože o to nebyl zájem. Úplně to chápu, protože byla sezóna dovolených a všeho, takže lidi na to neměli chuť ani náladu. Přihlásila se mi jedna paní, tak jsem to zrušila. Protože je podzim a ty zázraky, co teďko jsou, jo, co byste si měli ještě nasušit, nazbírat, nakopat nebo vykopat, jo, připravit se na zimu, abyste byli v pohodě,
Tak toho je tolik, že se to vejde opravdu do jednoho kurzu, vlastně pro začátečníky, bylinkáře, aby věděli, co mají dělat, aby věděli, jak se to používá, aby tu praxi jakoby si vžili, aby byli v pohodě. Tak bych chtěla udělat kurz, který nebude zadarmo, to promiňte, ale jako já tohle ty akce kurz zadarmo nedělám, takže ten bude stát 150 korun. Kurz bude probíhat nějaký den, který ještě vymyslím. Bude stát 150 a bude to cirka 2 hodinky interakce, komunikace normálně online, že se tam můžete i ptát. Já vám budu většinou všechno zodpovídat, řeknu vám tam návod, jak si vyrobit správné tinktury, jak zpracovat kořeny, které jsou teď aktuální, a vlastně i plody. Jo? Takže ten bude k dispozici, jakmile vymyslím termín, tak ho dám do pléna a můžete se přihlašovat na stejném e-mailu, jako jsem říkala před chvilkou, centrumvšehomír@email.cz. A potom mám takovou novinku, protože mě vlastně už dlouho vrtá v hlavě taková ta záležitost těch rituálů, jak oni dělají ty ceremonie, ayahuasca a já nevím, žába, kaktusy a já nevím co všechno. To jsou všechno zahraniční prostě rostliny. Ale my tady v Čechách máme taky výborné rostliny na provedení rituálu, aniž byste byli úplně totálně zmagořený, měli halušky a já nevím co všechno. Existují tady rostliny, které se dají využít právě k rituálu, k očistě ženství, k pozbuzení mužství, k očistě prostě trávicích traktů, k očistě strachů a všeho možného. Tyhle témata jsou sice hodně aktuální mezi lidma, ale ty lidi vlastně neví, jak je využít, ty bylinky k tomu, aby sami sebe očistili a nebylo to tak násilný. Takže mám v plánu dělat jednodenní až dvoudenní rituály za pomocí bylin. Bylinných drog. Českých, místních, prostě extrakty, hodně silný výluhy, který budeme užívat a budeme vlastně jakoby kontemplovat a sdílet vlastně, jak slyšíte a cítíte, co k vám ta rostlina promlouvá, jo. Ono se to nezdá, ale ona jako opravdu promlouvají. Takže mám v plánu udělat tyhle rituály, neboli ceremonie bylinný. To ještě jako nevím kdy a jak, protože přece jenom to chce být venku, v teple, takže ještě uvidím. Nicméně už vás o tom budu informovat teďko, protože to mám prostě v plánu. Tak, já si myslím, že zatím je to všechno. Kdybyste třeba měli nějaký dotaz nebo cokoliv, klidně mi napište tady pod to video. Já se pokusím, když to budu jako sledovat víc, tak se pokusím nějak vychytat ty dotazy a třeba na to udělám ještě nějaký kratší video s odpověďma. Kdyby jste ještě se chtěli přihlásit na ten seminář, jsou tam 2 místa a já si myslím, že to je z mé strany všechno. Tak jo, mějte fajn den. Ahoj.